Dámy a pánové, naším dalším hostem je Zdeněk Postler. Pan Zdeněk Postler je lékař, který zaujal minulý týden, lépe řečeno na Facebooku se stal určitým hitem jeho vzkaz pacientům, já jsem ho tady čet. Připomeneme si ho, dnes to viselo na ordinaci, že jo? Jo, jo. Dnes 21.4. jedu do Prahy na koncert skvělé metalové skupiny Kamelot. Vrátím se mezi 2. a 3. ráno, chci se vyspat. Takže zítřejší ordinace, to je v pátek 22. dubna, začne až v 9 hodin. Sestra bude přítomna pro řešení jednoduchých administrativních problémů. Děkuji za pochopení, ale dokud to jde, odmítám nazout bačkory, sednout k televizi, ke stupidním seriálům a otevřít si lahváče. Zatím mám rád kvalitní hudbu a hezký holky a přeju si, ať mi to vydrží co nejdéle. Doktor Postler. Jsem rád, pane doktore, že jste přijal naše pozvání a že jsme tak rychle to dokázali spojit s tím Facebookem. To se mně zdá hezky, že vy napíšete tak upřímné vyznání, že až o 9 ráno, měli bychom říct, že vy ordinujete v Chlumci u Ústí, že jo? Jo. V Chlumci u Ústí, jako obvodní lékař, nebo jak se tomu říká? Obvody byly zrušeny, no, obvodňák nebo praktik. Já tomu říkám medicínská lopata. Medicínská lopata, to říkám. Proč medicínská? No, protože to je vlastně ten nejzákladnější článek. Ten nejzákladnější článek. A já jsem koukal, vy máte řadu takových poznatků, že i který uplatňujete v té ordinaci, že jste tam zavedl, že v pondělí, co to dě neděláte? To kdysi bylo. To bylo a byl z toho Bengál nějaký? Byl z toho Bengál, ale... Co jste to zavedl? No, že důchodci teda můžou chodit 4 dny v týdnu pro léky a že to pondělí by měli nechat pro akutní pacienty. Vy jste napsal, že v pondělí prostě důchodci, ať by tam nechodí, neměli chodit. Neměli vůbec chodit. No. Jo. Mají na to další 4 dny. Takhle, kdyby mu bylo špatně, tak by mohlo... No samozřejmě, to je akuťák, že jo? Jo, to je akuťák. Jo. Aha. Jenomže chápu, proč ty důchodci chodí v pondělí. Proč chodí v Protože pondělí? V sobotu a v neděli se šíleně otravují. Jo. Už ani nestojí za to sedět u okna, protože tam nikdo ani nechodí venku po ulici. To je díra nepředstavitelná, jo. Takže kam můžou v pondělí vyrazit? Zadarmo. No jedině k obvodňákovi, že jo? Takže v pondělí ráno, hurák Postlerovi. No jasně. Měli bychom říct Chlumec, Ústí, kolik vy tam máte teda? No je tam asi 3,5 tisíce obyvatel, ale je to díra. Za náma už jsou jenom Krušné hory a státní hranice. Jo, no takže... dobře, a tak hory to tady... Jo, hory jsou bez to už jsme se... Veronice se líbí. No. Je taky, proto jsem tam šel. Ale vy žijete na rozdíl od ní na horách naplno, ne? V podstatě jo, no. No, no akorát občas si vyrazíte na Kameloty teda tak. Takhle, jo. No a vy jste tam kdysi šel koncepčně, nebo jste tam... Já jsem původně začínal na traumačce v Ústí, ale pak na to traumačce? Jako, na traumatologii, no. Aha. 6 let, ale pak jako pro ženatýho mužského s dítětem mě to přišlo, že to nejde skloubit dohromady v podstatě. Takže jsem si udělal atestaci z všeobecného. No a protože taky rád lyžuju, sice jenom amatérsky. No tak a... se to tak neliší, no co? A já myslím, že se to docela liší. Já dělám spáně kvůli ní. Ale jako pro Pražáka je fantastický, když hodí prkna do auta a za 7 minut je na sjezdovce. No. Jo, což jako... To máte je, vy. To mám já. No. Jo. Já za 7 hodin. Teda takhle, cesta je to hodinu a je zácpa, takže 6 navíc. Jo. Takže to byl vlastně ten hlavní důvod. No a prosím vás, máte nějaký takový poznatky o zdravotnictví? To se furt mluví a teďko taky ministerstvo a minister financí a minister zdravotnictví. A mě by zajímaly jako i vaše poznatky ze zdravotnictví takovýho doktora, který je tady v menším městě, bez styku přímo s tím elementárním ošetřením a s tím... Prosím vás, ty pacienti, když chodí, tak mohl byste to nějak kategorizovat? Tak samozřejmě přijde někdo s akutním problémem, že jo? No ten může přijít kdykoliv, že jo? Ten může přijít kdykoliv. To vyšetříte a podle toho... Pozor, máte vůbec možnost to vyšetřit pořádně? Co myslíte slovem pořádně? Já ho musím vyšetřit pořádně. No ale kromě poslechem, poklepem a tak... No to stejně jako před 100 lety, no. Jo. Nic moc se nezměnilo. Teda. Nezměnilo. A když se vám něco nezdá, pošlete ho do nemocnice. Jo, přesně to. No tak to je takovej pacient normálně akutní, nebo má problém. No a pak jsou teda tyhle ty důchodci, nebo co? No pak jsou chronici a pak jsou takový obtěžovači.
Těch je skoro tak 50%. Obtěžovačů? Obtěžovači, pomlčka, potvrzovači. Chci potvrzit. Jako, je to úplně jak básníkům Chytná život. Nezměnilo se vůbec nic. A tak mě vysvětlete teda obtěžovač, potvrzovač. Potřebuju potvrzení na to, že nemůžu zvedat břemena. Potřebuju potvrzení, že nemůžu nastoupit do práce. Ono se jim moc dělat nechce. Jo? No. A čím se jim víc nechce dělat, tím víc jsou u mě. Jo? No jo. No, to je logický. Vy takhle poznáte vlastně, že se mu už vůbec dělat nechce, že u vás pořád vlastně. Tak. A on chce potvrzení, že se mu nechce dělat, ale jinak se to i formuluje. Ale jinak se to formuluje, že ho bolí záda, že ho bolí hlavička, že je špatný na nervy. A vy byste mohl napsat, říká, že ho bolí záda, mně se to nezdá, to nejde, že? Můžu, ale proč bych se dělal zle? Se starý menšího odporu už dneska. Jo, to je taky blbý, ale je to tak. Jo, čili když on vám to řekne, tak vy mu to většinou napíšete, no tak, no co máte dělat, že? No jistě, on by si to mohl napsat sám, abych mohl tam dát jenom berana, nebo už jsem přemýšlel o tom, že bych rovnou ty lejstra nechal v té čekárně a že by si tam každý dopsal to, co potřebuje. A sestra by to mohla razítkovat, abyste mohl večer zavolat, jestli je všechno v pořádku. Jo, přesně, z postele. No, a prosím vás, když jste tam nechal tenhle vzkaz, byl z toho Bengal tam? Ne, proč, a takových vzkazů byly stovky. Ono totiž takhle, chytrej se zasměje. No. A blbec ten se cítí ohrožen. Protože se zeptá, co má ten doktor proti bačkorám? Co má proti pivu? Jo, proč mu vadějí seriály? Co má proti seriálu? Jo. Úplně to atomizuje, otočí to. No, ale blbec zůstane blbcem. No, jo. Na to jste jako lékař rezignoval, už léčit blbce. No ale stejně, že jo, pak je další věc, že řada těch pacientů vám říká, co chce za léky jenom, ne? Jo, to by mohla vyřešit sestra. Taky. No. Oni to nadiktujou? V podstatě, no, já to akorát zkontroluji podle počítače, jestli to sedí, jestli tam nejsou evidentní kraviny, protože jeden specialista napíše to, druhý ona, oni jsou to úplně stejný léky, akorát, že se jinak jmenujou. Jo, takže... Jo, tak no a ten pacient má jako pestřejší pocit. Ano, má pestřejší pocit a užívá dvakrát to tež. Jo, to je dobrý nápad. Teď si dám tohle a na to pak mám tohle. A má to samý, jenom z jiný krabičky, s jiným obalem. No a měl byste nějaký takový razantní návrh na takovýhle lékařský stanoviště, jako je to vaše? Asi ne. Nejde to, chce jemný, to chce jemný korekce, tady žádný hrubý zásah asi nic nespraví. No ne, ale myslím, jestli tam je něco, co by se mělo udělat podle vás, nebo nějaký zlepšovací návrh v rámci zdravotnictví? No trošičku omezit přísun těch pacientů a omezit tu samoobsluhu, která tam je. Já už prostě nejsem schopný ošetřit 60, 70, 80 lidí za den. To je prostě šílený číslo. Tolik je chodí, opravdu. 60, 70. Já už taky někdy řeknu dost, končím ještě domů. Jo. Prostě už nedopustím. Ten je nejnemocnější já. Jo, přesně, přesně. A to si říkám, že bych si měl zavolat rychlou tlaky na hrudi a tak. Jo, takhle. No, až takhle. Ať vás odvezou. Jo, ať mě odvezou, no. Jardo, odvez mě na vyšetření, mě zle tady. Už jsem o tom fakt přemýšlel kolikrát, no ale... Tak... No ale tak na druhou stranu, v takovémhle menším městě vy ty lidi znáte, ne? To je výhoda. Ale zase je to ponorka šílená. Vylezete ven z ordinace, vidíte ty samý ksichty. Jo? Jdete do obchodu, to též, v autobuse, to samý. Jo, někdy máte pocit, že vám z toho hrabe. Jo. Ne, někdy, pořád. Jo. No jo, to je pravda, ale tak na druhou stranu, zase tak malý město to není, no je to město. Město, kde není obchod, kde nejsou služby, kde je nulová zaměstnatelnost, to je noclehárna v podstatě, to není město. Ale je tam krásně teda zase, to musím říct. Že? Tak když už se pak vyspíte, tak je tam krásně. Když se odevřu v okno, tak se koukám na Krušní hory, je to nádherný, jo. Ale to je tak všechno. No ne, ale tak vy tam máte asi problém s dovolenou taky, že? Jako, vy jste tam sám doktor, nebo kolik vás tam? Zastupující lékař je 10 kilometrů ode mě. Je to prostě díra, já mám rajon, to je asi 100 kilometrů čtverečních, takže to není jednoduchý to... 100 kilometrů? Jo, 100 kilometrů čtverečních. Protože když vám zavolá někdo, že mu je dušno tamhle, tak... No tak tam jede záchranka, že jo, to už no, dneska nejde, ale dřív jsem tam jezdil ráno k tomu. No to jste tam jel, to byl celý den teda, tam a spát. Půl dne, no. Půl dne. Takže to se modlili v ordinaci, abyste neměl nějaký akutní... Jo, abych nepotkal medvěda třeba. Nebo tak, jo. No ne, ale na druhou stranu, když jste tam sám a ten, co vás zastupuje 10 kilometrů... Je to blbý, jo. No ne, tak tam jezdí autobus nebo něco, ne? Jezdí, jo, to jezdí, ale jezdí přes město, přes Ústí, ale od cedule k ceduli, Ústí, Chlumec jsou to 3 kilometry, to zase není taková tragédie. Jo? To je 3 kilometry? To je 3 kilometry pouhý. Od cedule k cedule, aha. Ale přesto je to úplně jiný svět než v Ústí už. Jak je to možný? Když si to vysvětlujete? Protože to jsou lidi sezbírané z celé republiky, kteří už nemají kam dál zdrhnout. Dál už je ta hranice prostě. Jo, oni jsou... už není kam utíkat. Oni nemají na to, aby zdrhli, jak se drží u čáry. Jak... Tak se drží, jo, přesně. Že kdyby sebrali kuráž, že by překročili, ale zatím, myslíte? Stopro.
Jo. A jsou tam mladí lidi? Ty zdrhají, pochopitelně. Jako za čáru nebo před čáru? Tam i tam. Tam i tam. Jo, za prací, přes čáru. Za prací, no jo. A tam není práce v tom chluci? Ne, nula. Akorát to vaše místo. To moje místečko, no. To. A na to se teda nikdo netlačí? Nevím o tom. Jestli jo, já mu ho rád přenechám, protože jako já už můžu skončit, když na to přijde. No, ale vy byste nešeli nám, jakože už byste si dal volno. Už bych si dal volno. Jo. A vy jste, no tak dobře, ale na druhou stranu byste mohl kdykoliv odejít do města, minimálně do Ústí, že jo? Moh. Ale to zase máte rád ty to hory. Zase, ty hory, tam je klidnější bydlení, jo, klidnější život. Co vám chybí nejvíc? No peníze ne, ty já mám odinuť, ale... Odkud? Celoživotní úspory, prodal jsem nemovitost. Jo takhle, jsem dědil, myslíte soukromí, já soukromí. Myslím, no. No ne, no, to, tak jako v tom zdravotnictví prachy nejsou. Tam evidentně se ordinace budou zavírat praktiku. Jo. No, no ale vy jste řekl správně, že nikde na světě asi není těch peněz dost. Ale u nás je to teda fest podfinancovat. Jo. A co byste vy potřeboval v ordinaci? Co já bych potřeboval? No já bych třeba potřeboval ultrazvuk, s kterým jsem začínal už v roce 94, pak VZP dělal nějaký problémy, tak jsem se na to vykašlal. A proč? Vy jste to dal pryč teda? No on už by byl dneska starý a nefunkční. No, dal jsem ho pryč, protože přestože jsem měl příslušné školení a všechno, tak tam na VZP seděl jistý doktor Daněk, to byl obrovský blbec, teda musím říct. Byl to šéf... Se líbí, že říkáte jména, to se mi líbí. No jistě, to je, jako kolegové z Ústecka... Já to mám rád, na to jména jsou. Kolegové z Ústecka se mnou živě souhlasí a ten prohlásil. Obvoďák je tady od toho, aby psal acylpirin a penicilin a všechno ostatní nechal specialistům. Aha. Jo, takže... Na základě toho? Na základě toho VZP neuzavřela smlouvu. Jo. Čímž pádem já jsem pro... Zaměstnanecký pojišťovny to vyšetření prováděl, no a pro VZP ne. A teď vysvětlujte pacientovi. Pro vás nemůžu, pro tamto můžu. Můžu, tak no, jsem se na to vykašlal. Tak radši pro nikoho nic. No, přesně. Takže... Ale vy byste teda potřeboval ultrazvuk, co ještě? No, potřeboval bych taky nižší nájem, o to se postarala obec. Jo, vy máte ordinaci v pronájmu. No jistě, to má většina lékařů. No a máte ji pronajatou od koho? Od obce? Ne, od soukromé obec. Prošustrovala celý barák, kde byly soustředěny zdravotnické služby. Ten prošustroval, jak ho prošustrovala? No zadlužila ho. Zadlužila ho. A pak ho v konkurzu. A strhli přes čáru, ne? Ne, toho schopného starostu zavřeli na 5 let. Toho zavřeli na 5 let? No, a 17 milionů ještě splácí teďka, byl to jediný schopný starosta, co tam byl. No to byl ale hodně schopný podle toho, jak to popisujete. No ne, on se neobohatil, to byl polopolitický proces. A aha. Jako, opravdu to byl fajn chlap. Jo. A od té doby se tam střídá opilec se superkomoušem. No a teďka poslední. Poslední pro změnu nedělá nic, dal by se nazvat slovy proboha, jen mi tu s něčím nehejbejte. Jo? Asi tak. No on se bojí, aby něco nepokazil. Tak, a nedělá nic pro jistotu. No takže dobře, ale ten pronájem jsme nevyřešili. No právě, a tím, že to prodali soukromí osobě, tak ta pochopitelně chce komerční nájem. To celkem nedědivu. Což je 25 tisíc, což je teda při těch příjmech, jaký má moc. Ano. Jo? Takže když to obec podělala, tak by to taky měla napravit. No mohla by na to přispívat. No, mě, dokonce si myslím, že měla, no tak no. Ta chuť tady není. Ne, no tak oni mě nemají rádi, že jo. Já to vím, obec. No jistě, že. Já jinak vypadám, jinak myslím, jinak žiju. No o tom, co jste po nich tady řekl, abych vám taky nedal. Žil! Ale já už taky po nich nic nechci, že jo. Ne. Já už jsem těch starostů tam přežil a no. A přijde starosta na vyšetření? Snad je, já nevím, jestli je to ještě můj pacient. No teď už určitě ne, teda jo. To je pravda, teď jsme to vyřešili. Teď je to jasný. Se možná vůbec malinko prořídne čekárna teď. A já si nemyslím. Ne, asi ne. Nebo je tam dost lidí, kteří jsou chytrý. Jo. Jo, ku podivu, je to sice díra, ale bydlejí tam i chytrý lidi. A fakt je, že většinu pacientů mám rád. Protože ty, kteří jsem neměl rád a neměli rádi, oni mě. Jsou mrtví. Si... Ne, takhle ne. Proboha, to snad. Ne, já prostě si chodějí ale, nám, jo? Chodějí nám. No, no ale vy jste to teda vysvětlil tak, že obec to prošustrovala, vy si to teda musíte platit sám. A to je divný, ne? Protože je zájmu obce, aby tam měla doktora. Teoreticky by mělo, nájem... ale ta nevraživost je asi velká, silnější, no. než zájem obce. No a třeba po tomhle tom mám nějak přispěju. To určitě, o tom jsem přesvědčen. Myslíte, že ne? Ne, myslím, že ne. Prostě... Jsou to strejcové, no. Ne, pane doktore, já jsem vám děčný za tu otevřenost, ale...
My jsme zabránili povstání, budeme muset končit asi. Chtěl byste něco ještě tady říct, jako v rámci svých hodnocení tady Chlumce u Ústí? Já pak budu jenom sledovat v novinách, Chlumec vypálen. Radši už ne. Radši už ne. Zdeněk Postler! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. A máme 4 představení navíc, můžete si koupit lístky. Těším se s vámi zase na shledanou a mějte se krásně.